lidi. Dneska jsem zahrát Minecraft, ale první se tam musí přihlásit. To všechno tam vůbec nic držet nebude. Proč jsi bláznil? Mně to vyšlo vidět, tak tam bylo to zadání tím A nemohl si říct nebo něco? Pak to musel zarvat a urvat a už ubral. No. To
relax, okay? Tell him to relax. Wow, Tour and fans, Iron Man and fans, Hulk and fans, Spider-Man, Doctor Strange, wow, Ant-Man. Thank you for watching this video. Wow. Sorto. Dáme si respekt. Minecraft Helix. Hej Nube, tyjo, kde sakra může být Nube? Tady si. Hele Nube, podívej, mám tady takovouhle tu hlínu a zajímalo by mě, jestli si ji chceš vzít, nebo to mám zdvojnásobit a dát někomu jinému 2 hlíny. Já si ji asi vezmu. Počkat, jak jako vezmeš? Že je to jenom 1 hlína a víš, jak by někdo byl rád za 2 nebo možná i víc hlín? To sice jo, ale já tu 1 hlínu prostě chci. Nube, ale takhle... To bude zajímavý a jdeme na to. Užijte si video, dejte like, odběr, zvoneček a komentujte. Jdeme na to. Kevine, můžeš Wow, super, dneska jsem tady z mé krásné restaurace vydělal nádherných 2x takhle 64 diamond bloků, což je fakt hodně velký úspěch. Koukám, že už nám tady hezky nasněžilo. No, vypadá to, že Vánoce se blíží. Každopádně, pokud se Vánoce blíží a vy ještě stále nemáte můj merch, tak rozhodně běžte na stránku realgeek.cz/helix a zatím je docela dost času si ještě objednat můj merch, takže pokud ten merch ještě nemáte, tak si ho rozhodně běžte zakoupit, ať ho máte krásně pod stromečkem. Kdo to tam běhá? To vypadá jako Bouchal. Bouchal policista. Já nemám takový pocit, že Bouchal by byl policajt. Doufám, že se nevydává takhle za policistu. No nic, já tady teďka totiž musím jít do tohohle mýho tajného úkrytu, který by měl být přímo tady. Tak otevřu ho, super, a zavřu takhle. A teďka vůbec nikdo neví, že jsem tady. To je úplně super. A jo, přesně tak, tady tenhle můj tajný úkryt, tak je docela dost dobře vybavený. Jen se na to podívejte, tady mám prostě úplně hrozně moc tady těchhle zbraní. Tak mám tady tenhle úplně obrovský granátomet a hlavně tady mám tady tyhle 3 čestky a ještě tady pár čestek mám, tak. A v nich mám úplně hodně tady těchto diamond bloků. A jsou to všechny diamond bloky, které jsem viděla v té restauraci, takže já si je tam úplně takhle všechny nahážu. Tak, dobrý, nějak to tam takhle rozhážu. Tak, dobrý, a hlavně mi to tady nikdo nesmí vykrást, ale já si myslím, že to je úplná blbost, přece jenom jen se na to podívejte, je to krásně zabezpečený a no teďka je to, doufám, zavřený, jo, je to zavřený, dobrý. Teďka si myslím, že mi to úplně nikdo nevykrade, protože to ani nenajde. Akorát ten policista Bouchal, ten vypadal trošičku podezřele. No nic, tak jo, tak já můžu jít zpátky. Hlavně si teďka musím dávat pozor, aby tady někde nebyl okolo a aby mě neviděl. To snad ne. Co tam dělá? Co tam dělá? Rychle pryč. Ne, to snad ne. Doufám, že neobjevil můj tajný úkryt, protože to by bylo hodně špatný a možná by mě i okradl. Já vůbec nechápu, proč ten Bouchal tak je policista.
Počkat, co tady dělá? Co tady dělá? Ne, to snad ne. Hlavně, ať se nemotá kolem mýho bunkru, protože já tam mám fakt hodně diamantů, jak jste lidi sami mohli vidět. A kdyby mi to vykradl, tak budu úplně bez peněz a můžu maximálně tak prodat svůj dům. Já si upřímně nemyslím, že Bouchal je nějaký policista. Já si myslím, že se fakt za toho policistu jenom vydává, protože jak všichni moc dobře víme, tak na tomhle mým serveru, tak zrovna Bouchal, tak je hodně velký zloděj. A s tím, co on všechno udělal, tak by se rozhodně stát policistou nemohl. Kde? Mě hrozně zajímá, kde je a doufám, že se tady nebude motat kolem toho mýho bunkru. Jo, tamhle, už ho vidím. Já si myslím, že tak trochu ten Bouchal odhalil můj tajný bunker. A myslím si, že se ho bude snažit teďka vykrást. Jo, teďka šel dovnitř. No to snad ne, on za sebou takhle zavřel. Bouchale, co tam děláš? Doufám, že... Hej, Bouchale, okamžitě vypadni. To je můj. Doufám, že mi nic nevzal. Tady mám diamond bloky, dobrý. Něco mi vzal, podle mě. Určitě mi něco vzal. To snad ne. Kam běžel? On si tady musel udělat takovouhle cestu. Tamhle, už ho vidím. Rychle ho musím chytit a zavřít pořádně do vězení, protože tady tohle fakt dělat nebude. Kam běží? On tady dává schválně tady tyhle pavučiny, abych se tam nemohl dostat. Ne, já už tě stejně za chvíli budu mít, takže se nemusíš bát. Tak, tady seš. A tady seš v pasti úplně. Tady vůbec nemáš cestu pryč. Tak, dobrý, musím tady nějak hlavně sejít, opatrně, takhle. Jau, to docela zabolelo, kde? Já jsem si myslel, že tady už vůbec není žádná uniková cesta, ale tady zrovna jedna je. To snad ne. Tak, jo, asi tudy šel určitě, protože tady jiná cesta není a tam byla úplně všude láva, takže podle mě šel nějak tudy, tady nějaká cesta. Kde to jsem? Jo, aha, my jsme se vrátili fakt úplně zpátky. Vypadá to, že asi utekl úplně takhle ven. No, tak to by mě fakt zajímalo, kde je teďka. Bouchale, to je takový hrozný zloděj a ještě ke všemu se vydával za policistu. Já tomu prostě nemůžu uvěřit. Kam se jen ten Bouchal mohl vypařit, to snad není možný. Já se na to vykašlu. Tady někdo je. Ne, to je zrovna takový ten chlápek plešatek, který nás je schopný zabít. No nic. Dobrý den, pane. Ahoj. Prosím vás, já jsem se vás chtěl jenom zeptat na jednu jedinou věc a neviděl jste tady náhodou takového policistu, který vypadal jako prase a někam utíkal? No, to jsem tady viděl. Zrovna se tady běžel. No, přesně jo, tak kam běžel? Já potřebuji rychle poradit. No, já vám to tak neřeknu. Pokud ještě nemáš můj merch nebo vánoční dárek, tak rozhodně nabíjej na stránku realgeek.cz/helix a kupuj můj merch. Proč tamhle jde Kevin a má v ruce zbraň? Proč jde do Teska se zbraní? Doufám, že to Tesko nejde přepadnout. Ne, to snad ne, teďka se kouká na toho prodavače, nebo kouká se na to Tesko, ale já si myslím... A vidíte, někdo vykradl auto part 4. Konečně jsme se dočkali a můžeme rovnou začít. To nebudu, tam jsou poldové, tak se mu musím nějak pomstit. Ale jak? Jak se mu mám nějak pomstit? Teď tohle nejde nějak rozbít, ale nevím proč. No tak na záchodě tady můžu být. Já se mu pomstím a pojď. Když by jsem o sebe něco měl, tady mě hlídá Polda, takže nemůžu utíct, nemám u sebe žádnou zbraň. Počkat, že bych měl něco v kapse. Mám tady v kapse tohle a tohle. A děkuju, jídlo, ňamka, sakra zase.